slyšel jsem, že Vojta jde o 50. No, OK. Takže mám ho tam dát, aniž by napsal, že se účastní, jo? Dobře. Takže, kdo dává 5 sabů? Buď já, pokud G, nebo Vojta. Ale to je mi moc líto. To je mi tak moc líto. Já jsem nechtěl. Chudák Vojta musí dát teď 5. No jo, to... No jo, to se bohužel nedá nic dělat. No jo. Neměl se vsázet, neměl do té točky jít.